Zdravím všechna zemská znamení. Vítám vás u výkladu na měsíc březen s tématem Zastavme se a mysleme na všechny ty, kteří v nedaleké zemi teď svádí těžké boje. Já si nejprve vyložím takový společný základ pro všechna znamení. Takže zase takové tři úvodní karty. Dvě karty pro ženy. A dvě karty pro muže. Tak, zdravím všechny ve znamení býka u výkladu na měsíc březen s tématem Zastavme se a myslíme na ostatní, zejména na ty, kteří v nedaleké krajině teď bojují a svádí boje. I ta energie na mě dolehla, takže je to i pro mě tak těžké ty karty vykládat, ale rozhodla jsem se, že je vyložím s tímto tématem. Je tady energie loď, čtyřlístek a srdce. Na mě to působí, že prostě bude líp, že ta loď pluje, že je v pohybu, že to chce ale i trochu štěstí, aby bylo dobře. Uvidíme. Dvojka pentaklů, desítka hulek. Otočená čtyřka mečů. Blázen. Zastavme se a myslíme na ostatní, vzhledem k té situaci, která tady je u nedaleké zemi, tak vnímám, že jako kdyby tady se nevědělo opravdu tady s tu dvojkou pentaklů, jak to skončí, jestli to skončí prostě nějakým koncem, nebo jestli tam bude nový začátek. Je tady taková energie srdce čtyři, trojka pentaklů. Na mě tato energie působí trošičku víceméně tak jakoby optimisticky, ale jako kdyby to téma Zastavme se a myslíme na ostatní, jako kdybyste opravdu mysleli s láskou a mysleli na to, že aby i ti ostatní měli kapku štěstí. Je tady moc hezká energie, Zastavme se a myslíme na ostatní, ale zároveň tady vnímám, jako kdyby ta situace prostě byla daleko od nás a jako kdyby se tady přešlapovalo a nevědělo se vlastně trošičku co s tím, ale rozhodně myslíte s takovou energií přát štěstí, ať mají štěstí, ať to dobře dopadne, ale ano, je tady, opět mi vypadla karta otočený císař, jako u předešlé skupinky. Vzhledem té situaci, která tady je, vnímám tu energii otočeného císaře, buď jako opravdu tu osobu, která teď to způsobila. A i ta celá situace tím pádem není pod kontrolou. A i tady tu energii vnímám s otočeným mágem, že s tím otočeným císařem, že to je opravdu energie která není hezká, jako kdyby i vy jste měli problémy nějak uchopit. Problém uchopit energii, která na jednu stranu sklouzává k tomu, že to tak je, prostě, že ta situace se takto vyvinula. A zároveň je tady krásná energie. Je to takový trošičku, pro mě to působí malinko takové přešlapování na místě u bíků.
Já se tady ještě zeptám, proč. Jsou tady nádherné karty, opravdu nádherné karty plné emocí, čili zastavme se. Vy jste se opravdu zastavili a stojíte na místě a přišlapujete, protože vy sami tu situaci nemáte pod kontrolou, protože i ta situace se prostě vymkla všemu. A to prostě je tady ten otočený císař. Já k tomu nebudu dál dodávat, vy každý si představíte pod tím, ale vnímám tady bíky, že předávají tu svoji dobrou energii, tu lásku, ale jako kdyby měli pocit, že pro tuto situaci nemohou nic moc v té rovině zemské nic moc dělat, že jako kdyby se nevědělo teď a tady, co s tím, ale každopádně to, co můžete, tak vy předáváte prostě energii, lásku, štěstí, vše, co tady je, ale sami vlastně nevíte, co s tím. Ano, páže pentaklu otočené. Vy vnímáte, že prostě s touto situací momentálně se neví, co bude. Je to takové, to na mě působí buď konec nebo nový začátek, ale vy každopádně předáváte, protože sami nevíte, co s tím, tak předáváte spoustu lásky, spoustu energie a posíláte. Já mám pocit, že ta loď, že vy tou loďkou, tou lodí prostě, je to taková energie, ať pluje těmto lidem, mezi kterými možná máte i své přátelé, láska, štěstí. Ženy tady mají trubku a psa. Takže točený rytíř poháru. Ženy tady cítím opravdu smutek, disbalanci, kdy přestože tady je ta krásná energie, tak ženy mám pocit, že spíš troubí na poplach, že je to vzalo. Sedmička pohárů. Zastavme se a myslíme na ty ostatní. Ženy jako kdyby věděly, že ta situace je taková, že vlastně neví, co s tím. Tak, ale si dám ještě jednu kartu. Přešlapují, že neví, co s tím. Ano, neví, co s tím. Ale ženy se zastavily. Ženy se zastavily a hodilo je to do velké emoční disbalance, lability. A je tady i ten pes. Mám pocit, že s jistou tu energií prostě zůstávají věrní všem dobrým lidem, kterým posílají tyto pozdravy, emoce, štěstí, ale sami vlastně ty ženy spíš opravdu se zastavily ve smyslu, že je to hodilo do takové brzdy, že tady vnímají spoustu možností, jak těmto lidem pomoct, ale ty možnosti jsou ve smyslu spíš v takové té psychické rovině, v té jakoby imaginární, protože vnímá, vaše znamení vnímá, že je ta situace, že není pod kontrolou a že vlastně nevíte, že přešlapujete na místě, protože sami vlastně nevíte, co s tím, ale už jen vnímám takovou energii s tím psem, kdy to na mě působí spíš, že čekáte, že zůstáváte věrni a posíláte
posíláte prostě alespoň pozdravy, posíláte pozdravy, protože mám pocit, že teď nic jiného z vás, že vás to tak jakoby hodilo do disbalance, že nejste schopné momentálně teď nic jiného s tím dělat. Muži mají tady energii krásnou, je tady dobrý muž a včelka, čili mám pocit, že muži přemýšlejí pilně přemýšlejí, co s tím. Možná, že i taky tady trápení. Trápení, otočená pětka mečů, otočená čtyřka pohárů. Opravdu tady u vás, u bíků, cítím, že vás to hodilo do takové nestability, kdy vnímáte, jako kdyby ta situace, která je, tak jste ji vnímali, že je opravdu nestabilní a že vás možná, že vás i ohrožuje nejen po té stránce emoční, citové, ale je tady opravdu velké trápení, protože to vnímáte tuto situaci jakoby disbalanční a i vy sami jste teď v takové situaci, že se neví, co s tím, že ta situace prostě není pod kontrolou. A ani vy vlastně teď a tady nevíte, co s tím, protože se obecně neví, co s tím, tak si možná připadáte tak jakoby bezradní. A u těch mužů to tak jako vnímám, takovou bezradnost, prohru. Na spodku balíčku je devítka pentaklů, věž, otočený soud, otočená dvojka pohárů. Vy možná víte, že prostě něco boří, něco se padá, jakoby opravdu boří se a padá nějaký nadstandard, něco, co jste považovali, že se nemůže stát, tak se stalo. Zeptáme se karet, co vám karty radí, jak se zastavit a myslet na ostatní, ale netřeba vám radit, protože vy už tady jste v té situaci, kdy jste se zastavili sami, čili zeptáme se ještě karet, co vám radí. Je tady rytíř pohárů, otočená osmička pentaklů. Pro ženy to ochromilo hodně, kdy ženy, tady ty karty rytíř pohárů je otočený a tady vám karty ale radí, posílejte dál emoce, posílejte lásku a protože vy stejně teď nejste ničeho jiného schopni, tedy otočená ta osmička pentaklů, kdy je to taková ta brzda ve vašem životě s tou dnešní nebo s tou stávající situací. Rada pro ženy, prostě posílejte dál lásku, štěstí, nechejte jí plout všem těm lidem, kteří potřebují. Rada pro muže, také netřeba radit, muži už se tady trápí a vnímají tu situaci. Rada pro muže je otočená trojka pentaklů. Sohulek. Je tady krásná energie, dobrý muž, to je ten dobrý muž, ten stabilní, ve smyslu, dalo by se říct, i toho krále pentaklů, který tady ale je jakoby v té své energii bezradný, protože ta situace celá je taková, jaká je. Je to takové přešlapování, protože nikdo vlastně neví, co s tím, ale sami muži neví, co s tou situací, ale určitě není potřeba vám radit, že se máte zastavit. Vy už jste se zastavili a myslím, že s tou kartou včelka vy opravdu přemýšlíte o projektu, o novém projektu, o něčem novém, jak pomoci. Jak pomoci. Dáme si ještě jednu kartu, jak pomoci.
otočené ESO pentaklu, no. Jak pomoci ve smyslu, jak se hnout. Opravdu ty pentakly jsou tady takové otočené nebo disbalanční, protože ta situace je celá v disbalanci a vy to vnímáte. Ženy tedy mají i nadále posílat prostě lásku, štěstí, protože nic jiného teď v této situaci, teď a tady, není možné dělat, nebo vás ani nenapadá, tak dělejte, co můžete, a i mužům karty radí, přemýšlejte o tom, co se dá udělat, aby se dalo z tohoto místa hnout. Tak, já vnímám také, ale vítám další zemské znamení, vítám Pany u výkladu na březen s takovým tématem zastavme se a myslíme na ty ostatní, zejména na ty, u kterých teď v nedaleké krajině probíhají těžké boje, nejde na to nemyslet, takže jsem i vyložila karty s tímto tématem. Je tady krásná energie, loď, čtyřlístek a srdce, láska. Opravdu je tady vidět, že myslíte, že i posíláte tuto energii s tou lodí, tak to na mě padlo. Čili přejete štěstí, posíláte štěstí, ať vše dobře dopadne, a doložíme si k tomu další karty. Je tady dobré opravdu vidět s touto energií, kdy není tu radost, není tu veselí, je tady taková energie zmaru, prohry. Čtyřka pentaklů, kdy si člověk možná uvědomuje, že i myslí, si chrání to svoje, myslí sám na sebe, ale vnímám tady u vás, že vás to tedy hodně zasáhlo, tato situace u nedalekých i krajanů. Ano. Vnímáte prostě otočenou nerovnováhu, nestabilitu, a jako kdyby o to víc jste mysleli sami na sebe, na to, že člověk si má chránit to svoje, ale spíš to vnímám tady s tou energií zastavit se. Čtyřka pentaklů je o zastavení se, jo? O tom, že si člověk zastaví, sedne si a tím, že si uvědomuje tu situaci, tak začne prostě myslet i sám na sebe. U žen je trubka a pes, takže si k tomu doložíme. Myslím si, že vás všechny ve znamení Pany to rozhodilo natolik, že jste si museli sednout a myslet, hledat svoji stabilitu, hledat prostě pevný bod. Opravdu jste si z toho, jak se říká, sedli na zadek, a ženy, ano, otočená šestka mečů, otočený svět. Myslím si, že s tou trubkou i s tou kartou pes je, vnímám hodně zastavení, ale i být takové energii čekání i hlídače, i toho psa, který zůstává věrný této energii. Energii myslet na ostatní, posílat, devítka pentaklů. Posílat energii dál. Já si ještě tady dodám k té trubce. Mám pocit, že ženy mají pocit, že se s tím jakoby nedalo s tím nic dělat, jo? Že tady ta situace s tou trubkou je to oznámení, co se děje, a mám trošku pocit tady u žen, jako kdyby jste si trošičku víc chránili to svoje. Osmička pohárů.
trošičku chránili to svoje, mysleli, přestože posíláte lásku všem i přejete štěstí, tak já se ještě přeci jenom mě tady vypadla karta, ano, tady karta léčení. Ženy vás, nebo vnímám tady hodně energii u žen, že vás to jakoby zpomalilo, zastavilo ve smyslu, přestáváte jakoby vnímat nějaký nadstandard nebo nějakou cestu k něčemu lepšímu, ta jakoby se teď usekla, jako kdyby se odcházeli možná z toho pocitu vnímat, že se má člověk dobře, že se má nadstandardně dobře, jako kdybyste z těchto pocitů prostě odcházeli a vnímali celou tuto situaci a to téma je zastavme se a mysleme na ostatní. Vy opravdu myslíte na ostatní, ale je to takovým stylem, že se musíte sami zastavit, že není to to myšlení v pohybu, ale je to myšlení prostě, kdy vás to hodí do takové energie, tady do té čtyřka pentaklů. To vnímám hodně u žen spojené s trápením, s takovou energií neradující se. A jako kdyby vás tato situace, zastavte se, myslete na ostatní, trošičku už jen to vnímá malinko, ne sobecky, ale tak jako tím, že myslím na sebe hodně, na svou stabilitu, tak zároveň myslím i na ty ostatní. Na ty ostatní v té situaci, ve které jsou. Já si dám ještě jednu kartu k těm ženám. To nedá. Ano, tak jsou poháru. Je to taková energie, kdy si uvědomujete možná u žen více, že celá ta situace, která je v nedaleké zemi, vás může ohrozit. Vás může ohrozit natolik, že se stáhnete a možná, že tím způsobem i trošičku čekáte, jak to dopadne, ale každopádně ta energie, že myslíte na ostatní, že posíláte, opravdu posíláte lásku, tady je. U mužů je tady dobrý muž a včelka. Je to také krásná energie toho dobrého muže. Je to něco ve smyslu takový ten muž stabilní král pentaklů, který tady také přešlapuje. Je to u vás ve znamení Panny, kdy máte prostě rádi takovou stabilitu, pevnou půdu pod nohama, tak ta tady prostě není. Ta tady teď v tomto čase mizí a vy to vnímáte a jako kdybyste se potřebovali uzemnit, ale muži přeci jenom přemýšlí, zastavili se také s tou kartou dvojka pentaklů a myslí na ostatní tím, že je zaplavil smutek. Na spodku balíčku je otočená královna hůlek, eso hůlek a desítka pohárů. Tu kartu eso hůlek vnímám spíše energii u mužů, kdy muži jakoby přemýšlí, jak dál, kam se tato situace dál vyvine, ale zastavili se s takovým smutkem. Zeptáme se karet, co vám karty radí, ale vám také netřeba radit, jak se zastavit, protože by vás tato situace donutila se zastavit až tak, že jste začali hodně myslet na svoji stabilitu, že cítíte, že i vy byste mohli být v ohrožení ve smyslu nejen vy, ale i my tady všichni. Pany to tak jako vnímají, že ta stabilita, ta vaše osobní může být ohrožená i tady u nás, tak bych řekla. Takže rada pro ženy je tady sedmička pentaklů a
otočená velekněžka, ano. Je tady rada, opravdu zastavme se, ale to není potřeba vám radit. Ta otočená velekněžka znamená i zastavte se, abyste si udělali přehled v té situaci, jo? Protože ta situace je nepřehledná, je tady plno bolesti, smutku a jako kdybyste pane tím, že vás to rozhodilo, že jste si uvědomili, že by to mohlo zasáhnout i vás, jako by, kdyby to rozhodilo tu vaši intuici. Dáme ještě jednu kartu. Točené slunce, ano. Netřeba vám radit, jak se zastavit, protože vy jste se už zastavili a řekla bych ženám, že vy prostě v tuto chvíli nemáte navíc než opravdu, a to vy děláte už teď, posíláte pozdravy, lásku a držíte palce štěstí lidem, kteří to teď potřebují, ale sami se cítíte natolik ohrožení, že vás to také zastavilo, ochromilo. Jaké jsou rady pro muže? Tady u mužů cítím trochu přemýšlení, i s tou včelkou přemýšlet, jak dál, co udělat, jak pracovat. Ale muži také cítí ohrožení, vlastně u vás u všech cítím ohrožení vlastní existence, přestože ty problémy jsou několik set kilometrů od vás, tak vy to cítíte jako ohrožení vaší existence. Čtyřka mečů, rada pro muže. Mně tady vypadly karty dvě. Otočená osmička hůlek a čtyřka hůlek, ano. Já tady cítím u mužů trochu takový potenciál, kdy muži přemýšlí, jak z této situace ven, přestože cítí, že se s tím teď nedá nic moc dělat. Je tady takové to přešlapování, ale protože vlastně nikdo nic neví, ale u mužů tady vnímám energii přemýšlet a dívat se jakoby za horizont, co udělat s tou kartou čelka, co udělat, aby dobře bylo. Já vítám poslední zemské znamení Kozorohy u výkladu na březen a je to s tématem zastavme se a myslíme na ty ostatní, zejména na ty, kteří teď v nedaleké zemi prožívají těžké boje. Je tady krásná energie, loď, čtyř lístek a srdce, láska. Myslím si, že je to krásná energie o posílání těchto energií do země, která to teď potřebuje. Takže si k tomu doložíme. Tak mě vypadly tady karty. Otočená devítka hulek, otočené páže mečů, otočený rytíř pohárů, otočená královna hulek. Tak další karty mě vypadly. Ano, cítím tady hodně takový smutek, ale i takovou bezradnost. Jo. Ta devítka hulek, prostě jak dál, neví se kam dál, není... Není v podstatě jak pomoci, než posílat pozdravy, myslet na ty lidi, kteří jsou teď v nesnázích a myslet na to, že vše dobře dopadne. Tady u Kozorohů vidím opravdu, že neví, co s tím, neví, není to nic, co by... věděli, že jak se má dělat, než prostě myslet, posílat a přát štěstí. Já si tady ještě doložím kartu jednu. Ano, sedmička hulek. Sedmička hulek je o obraně. Je to o obraně, hájit si to, co mi patří a vnímám tu energii trošku podobnou jako u předchozího znamení.
že se možná i trošičku začínáte vnímat, že i vy, i my všichni bychom mohli být v ohrožení a už tady ta energie je, sedmička hulek. Chránit se, postavit se, ale postavit se čelem, postavit se statečně, ale dáme ještě energii, ano. Postavit se statečně a možná i zariskovat, jít do rizika, postavit se čelem nepříteli, ale i spíš to taková energie, která se týká vás samých, chránit si tu svoji existenci, protože vnímáte to nebezpečí, které se tady vyrojilo z čisté jasná. A dáme si ještě jednu kartu, královna poháru. Ale přesto, že tuto energii vnímáte, tak opravdu se snažíte myslet a posílat, nabízet pomoc ve smyslu, nabízet jen to, co se týká v oblasti citů a lásky, protože nebo posílat tu energii, protože vy sami vnímáte, že se člověk musí bránit, že se člověk prostě musí ubránit to, co mu patří, aby možná, že to bude riskantní. Dáme si tady ještě jednu kartu. Ano. Jsou tady opravdu takové u vás těžké energie, jo, zastavme se a myslíme na ostatní energie smrti, nových začátků, obrany, prostě vy teď to vnímáte, že ty energie tady jsou a berete si je za své. Berete si je za své, že to je i vaše energie, že může něco skončit, něco nového začít, že může přijít i smrt, ale v těch kartách je tady krásná energie, posílání, myšlení na ty ostatní. Ženy tady mají trubku a psa. Tak já si k tomu doložím. Otočená mírnost, otočená sedmička mečů. Otočený král pentaklů, ano. Já tady vnímám hodně u žen takovou nestabilitu a ženy se trošičku na mě možná budou zlobit, ale vnímám i takovou energii z extrému do extrému, buď se prostě postavit čelem i za cenu, že budou ztráty, že to bude prostě riskantní boj, a nebo ten druhý extrém prostě zůstat jakoby v té pasivní roli, kdy možná budete čekat, jak to dopadne, protože víte, že se s tím nic nedá dělat. Trojka hulek, ano. Je to taková ta, už jen vnímám prostě tu energii z extrému do extrému i s tou kartou sedmička mečů obrácená. Ženy by asi možná rády něco pro to udělali, ale oni mám pocit, ví, že nemůžou nic jiného, než prostě posílat tady ty emoce, a z toho extrému do extrému spíše vnímám prostě takovou tu náladu, že poprat se s nimi, poprat se sám se sebou, chránit si to svoje, ale zároveň být prostě pasivní, ano, otočená. Být pasivní, protože jsou ty překážky, se kterými se teď nic nedá dělat. Takže už jen je to taková nálada z extrému do extrému, postavit se čelem nebo prostě zůstat, čekat a vysílat, přát štěstí, vysílat lásku k lidem, kteří potřebují. Muži tady mají kartu dobrého muže a včelky, tak jsou to krásné energie. Já se ještě doložím k tomu. Čtyřka pentaklů. Síla. U mužů také vnímám, stejně jako u žen, ohrožení existence, ohrožení vlastní existence, což u žen je tady otočený král pentaklů.
Muži také tady mají čtyřku pentaklů, kdy vnímá toto znamení, že ta existence může být ohrožená, nebo už je ohrožená nejen u našich vzdálených přátel, ale i u nás samých. Ale u mužů tady cítím velkou sílu něco pro to fyzicky udělat. Dáme si ještě jednu kartu. Otočená trojka pohárů. Na spodku balíčku je, ano, je esohulek, láska, královna mečů, pětka hulek. To esohulek vnímám jak u žen, tak u mužů. Ženy prostě v tom ale trošičku lítají, ale u mužů to vnímám jako přemýšlení nad tím, jakým způsobem se pohnout, co udělat, aby ta situace se někam pohla. Nicméně teď ta situace je taková, jaká je. Muži také teď a tady posílají lásku, pozdravy, ale nic jiného jakoby v tuto chvíli, než že člověk myslí, že by mohl být i on sám ohrožený, se nedá dělat. Rady pro ženy, jak se zastavit a myslet na ostatní, není třeba radit, to už v těch kartách je vidět. A ženy tady mají otočenou sílu a otočené slunce. Opravdu není potřeba rady. Já bych řekla s tou kartou otočená síla, je to otočené slunce. Možná, aby ženy přestaly lítat z těch energií, jak jsem říkala, z extrému do extrému, prostě kdyby ty ženy byly, to na ně tady působí, prostě jít do toho, jít do těch bojů, postavit se čelem jako jako žena, která se cítí v ohrožení, ale myslím si, že to je jenom takový ten postoj, taková ta chuť do toho, i když vy sami víte, že je to teď jakoby neřešitelná situace, což je tady ta karta osmička mečů. Takže karty vám opravdu radí s tou otočenou sílou a otočeným kolem štěstím, že ta situace je jaká. Já si mám ještě jednu kartu. Otočená trojka mečů, ano. Prostě je tam spoustu objektivních překážek, se kterými prostě se nedá hnout teď a tady. Takže karty vám radí opravdu spíše jít do té klidnější energie, tady do té energie, kdy toho psa, který tady leží a který myslí, opravdu zůstává věrný těmto energiím, lásce, štěstí a posílá tuto energii dál, ale spíš rada pro ženy prostě sundat tu masku, že byste šli do těch bojů. Myslím si, že víte moc dobře, že do těch bojů se teď v tuto chvíli jít nedá, že nezbývá, než myslet na naše nejbližší. Co radí karty mužům? Je tady otočená sedmička hůlek. Takže je to energie, která je tady podruhé. Eso poháru, ano. Dáme ještě jednu kartu. Otočený velekněz, ano. Mám pocit, že si uvědomují ženy i muži, že ta situace je obecně bezradná, že se s ní nedá nic moc dělat a že taková ta energie, která tady byla, prostě postavit se čelem nebo chránit si to svoje, že cítíte ohrožení vaší existence, ale zároveň myslíte na to, že i ta existence je ohrožená u jiných lidí a že
posíláte lásku všem těmto lidem, kteří jsou v ohrožení.